neziskovky. Je krátce před 8 hodinou a to znamená, že je tady další pořad neziskovky na rádiu Applaus. Jmenuji se Lenka Roštoková a budu vás dnešním dílem provázet. Dneska se mnou ve studiu sejní pan Jiří Stuchl a budeme si představovat organizaci Mama Loka. Hezký večer. Krásný podvečer přeji. Pojďme pěkně od začátku. Co jste za organizaci, kdy jste vznikli a nějaké podrobnosti? Tak naše organizace vznikla v roce 2004, to znamená, že letos slavíme 15 let. A vznikli jsme tak jako takovým nadšením vysokoškoláků, kteří jsme studovali antropologii a geografii v Plzni. A vznikli jsme kvůli tomu, že jsme chtěli udělat nebo natočit reportáž a udělat expedici do Peru. A to nakonec se nám teda až tolik nepodařilo, ale nicméně organizaci už jako občanské sdružení už jsme tehdy založili. Založili to 4-5 studentů geografie a antropologie Západočeské univerzity. A tím to všechno tak nějak začalo. Vy se v překladu jmenujete Šílená máma. Jak ten název vzniknul? No, může to mít jako dvojí vysvětlení. Kdyby to posluchače zajímalo, tak my se píšeme M apostrof am apostrof aloka. Což jako samozřejmě zkráceně je to Mama Loka a správně, jak si Lenko řekla, tak je to znamená to španělsky Šílená matka. Má to několik výkladů. Ten náš původní, proč jsme si takovýhle název v podstatě dali, tak bylo kvůli tomu, že jsme právě tu expedici dělali za nějakým cílem. Ten naším cílem bylo v podstatě jít po stopách jednoho českého misionáře do Peru. A ten konkrétní se jmenoval Páter Richter. Byli tam v tu dobu dva takový slavní. Jeden z nich se jmenoval Fritz. Moc český jméno teda nezní, ale je to slavný český rodák, který se proslavil tím, že sjel jako první Amazonku od pramene až po ústí. Nicméně tento pan Richter, ten druhý, nebyl možná tak proslaven v nedávné době v Čechách, ale on byl výtečný lingvista a přeložil několik jazyků indiánských do latiny, potažmo teda do španělštiny. A my jsme ho chtěli vypátrat, protože byl takový, zasloužil by si stejnou publicitu jako ten pan Fritz. Nicméně v Peru on skončil tragicky, zavraždil ho jeden z kmene Juros a byl o tom napsaná krásná historická knížka a jméno toho vraha, protože do dneška se samozřejmě neví, ale ten autor uváděl Mama Loka. A proto ten název. Takže je to trochu brutální, jako jmenovat se podle nějakého vraha. Nicméně nám přišlo i poetický to s tou šílenou matkou. A pak jsme se dozvěděli v Peru, že těch výkladů je vícero, protože mama znamená také jako i zkráceně Pachamama, což je matka země. A také jeden venezuelský výklad může znít, nebo obecně jako španělský výklad, nebo jeho americký zní také jako mama, jako prs. Takže je to trochu humorné a trochu usměrné, nicméně pro Čechy určitě melodický název, netradiční a nám se tak vril do paměti, že jsme si ho nechali, už jsme ho nikdy měnit nechtěli. Takže proto Mama Loka. Děkuji za vysvětlení. Co vlastně všechno vaše organizace dělá? Organizace jako taková se vyvíjela. My jsme docela roztažení, když to tak řeknu, ať už cílové skupiny, tak i působnosti. Ale když můžu říct jako tak retrospektivně, tak jsme začínali v podstatě cestovatelskými přednáškami, aktivitami na podporu uprchlíků třeba, protože jsem sám pracoval v uprchlickém táboře, takže jsme dělali aktivity společní. A postupně vlastně po dobách studií, když už jsme se usídlili, řekněme, ve středních Čechách a původní západní Čechy jsme opustili, tak jsme se začali trochu více orientovat na aktivní stárnutí. A s tím přicházely další a další projekty a i ty cílové skupiny. Obecně nás zajímá v
podstatě mezigenerační dialog, ať už mezi jako mezi prarodiči, rodiči i dětmi. Takže našimi cílovými skupinami jsou jak děti, máme provozujeme školky pro děti, respektive dětské skupiny. A děláme příměstské umělecké tábory pro dospělé, děláme komunitní záležitosti a typu veřejné pečení chleba nebo pořádání kulturních akcí. A pro tu, řekněme, starší populaci, řekněme 50+, tak děláme, podporujeme jejich aktivizaci v jejich životě a zároveň třeba děláme IT kluby pro seniory. K tomu se ještě dostaneme, všechny projekty si podrobně rozebereme. Pojďme ještě k tomu, kolik má vaše organizace zaměstnanců a kde všude působíte, jestli je to jenom Českobrodsko? Tak zaměstnanců je to jak na houpačce, někdy jich je hodně, někdy málo. My se hodně orientujeme na to pracovat s dobrovolníky, takže jako všude všeho máme v těch komunitních projektech aktivizujeme zhruba cca 20-30 dobrovolníků. Stálých zaměstnanců, řekněme, že máme kolem 8 do 10 zaměstnanců, jsme mikropodnik podle legislativy, ale budeme se asi pravděpodobně rozšiřovat, vždycky jak vychází postupně projekty. Co se týče působnosti, tak ta je taky různorodá, to jsem právě předtím nedopověděl, tak od lokálu, kdy fakt se snažíme brát Českobrodsko jako náš takový jako výchozí bod a kde realizujeme nejpraktičtější dopady těch všech projektů, které máme, až po regionální úroveň, kdy se snažíme místit do nejenom cestovního ruchu, ale i do nějakých koncepcí, strategií, ať už aktivního stárnutí, tak třeba školství a podobně, tak pak máme samozřejmě aktivity i mezinárodní, kde realizujeme i mezinárodní projekty, máme partnery napříč celou Evropou, v podstatě od Irska až po Turecko, od řekněme Běloruska až po Španělsko. Takže jste na mezinárodní úrovni a jak s nima spolupracujete? Jak ta koordinace spolupráce probíhá? Tak ta spolupráce probíhá většinou formou projektů, které jsou buď podporované Erasmem a nebo jinými strukturálními fondy, ale máme i projekty, kde třeba spolupracujeme s organizací INEX, což je pražská organizace na podporu, nebo česká organizace na podporu dobrovolnictví, tak s nima třeba teďka začínáme tento rok realizovat WordCamp, kdy k nám přijedou dobrovolníci z Mexika, Jižní Koreje a tak. Já sama jsem byla dobrovolník INEXu, takže INEX znám moc dobře. Když mluvíme o těch dobrovolníkách, jak to je s dobrovolnictvím u vás na Českobrodsku? Je zájem o dobrovolničení? Obecně myslím si, že ta situace ve společnosti nenahrává moc dobrovolnictví. Ať už je to postižením nějak jako z minulosti, kdy prostě 40 let komunismu tady udělalo svou roli a pracovní soboty a akce Z jako povinně nepovinně v podstatě zničili jakýkoliv altruistický přístup k tomu podílet se na nějakém veřejném prostoru. Nicméně pokud jak říkají naši kamarádi, pokud se sejde parta mladých lidí, tak se dá udělat ledacos, ne. Je to o tom, vždycky je to, myslím, že o tom lídru, o tom lídrovi, o té motivaci, takže o té správné komunikaci. Jo. Není to lehký, ale rozhodně to není zase ultra těžký. Musí se najít dobrý směr, dobrý cíl, čeho dosáhnout a jít krok za krokem a ty lidi se opravdu chtějí, sami se některý přidávají nezjištěné, z dálky, z blízka. Je to různé. Nemůžu to generalizovat jakoby do obecných jakoby vlastností. Ale na Českobrodsku já si to pochvaluji. Jsem za svou komunitu, nebo ne za svou, pardon, ale jako za komunitu kolem Mamaloky velmi rád. Jste mluvil o motivaci. Co je pro vaše dobrovolníky motivací pracovat pro Mamaloku? Tak oni nepracují pro Mamaloku, ale pracují sami pro sebe. Je to taková jako svým způsobem jako seberealizace, nacházení si svých vlastních jakoby
šťastných cílů, drobných cílů v životě, který je dělají šťastným, a aniž by proto potřebovali peníze a záruky a pracovní poměry a podobně. Takže je to v podstatě o tom hledání si plnění svých snů a splnění svých cílů. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Dneska si představujeme obecně prospěšnou organizaci Mamaloka. Se mnou ve studiu sedí pan Jiří Stuchl a v dalším vstupu si budeme představovat jednotlivé projekty, kterým se tato organizace věnuje. Tak dál poslouchejte pořad Neziskovky. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu sedí pan Jiří Stuchl a představujeme si obecně prospěšnou organizaci Mamaloka. Pojďme k vašim projektům. Pojďme ke školkám. Máte dvě školky. Ta jedna je dětská skupina La Palomita. Ano. A ta druhá se jmenuje dětská skupina Nasadu. Ano. Tak kdybyste nám je postupně představil. Tak obě školky se nachází v podstatě v Českém Brodě. V Českém Brodě ta první, ta La Palomita, je přímo na náměstí v centru, je určená pro děti od 2 do 6 let. Převážně ji využívají ty dvouleté, protože ty se do školky moc nemají šanci dostat. Jsme taková alternativa k těm státním školkám, kdy občas, jak víte, ta situace s těma školkama v regionu není nikde růžová, takže mnoho dětí se nedostane do školy. A my jsme takovou zajímavou alternativou pro ně. Je to malá školka o 12, maximálně o 12 dětech, maximálně dvě vychovatelky nebo chůvy, mu řekněme. A je to moc příjemný prostředí, mají to tam děti rádi. Co se týče tý Nasadu, ta je přímo ve Štolmíři, tam, kde máme sídlo a kde máme převážnou část těch takových komunitních aktivit. Je to takový náš splněný sen, protože jsme nechtěli ani lesní školku přímo jako takovou tu nejalternativnější formu, ale je to taková, nazýváme to vesnickou školkou, kde děti přichází jako do styku s přírodou a s pěstováním. To, co si vypěstují, to si také sní. Jsou více venku než v obyčejné školce, ale zároveň i to zázemí jim v době nečasu umožňuje mít aktivity běžné jako v jiné školce. A ta je taky poslední dobou velmi vyhledávaná. Jsme spádovou oblastí pro v podstatě celý Českobrodsko, ale i Uvalsko, takže to. Kolik stojí pobyt dítěte u vás ve vaší školce? My máme různé režimy, máme 2denní, 3denní a 5denní režim a to ještě navíc zkrácený jako zkrácený na 6 nebo prodloužený na 10 hodin, takže ty ceny se pohybují od 1850 korun do 5000 za měsíc. To je krásná cena, na to, že fungujete i jako mikrojesle v podstatě. Na druhou stranu, jako nebýt podpory samozřejmě z Evropské unie, tak ta cena taková není. Jako ty náklady jsou samozřejmě vyšší, ale díky podpoře z Evropy, tak to, můžeme tuto cenu takto nastavit. Vy ale nemáte jenom školky, vy taky pečete chleba. Přesně tak. Předpokládám, že je v rámci nějaké chráněné dílny. Ne, není to chráněná dílna, ale vznikl ten projekt tak, že v podstatě ve Štolmíři, kde bydlí 300 obyvatel a jsme součást Českého Brodu, tak nemáme žádnou hospodu. Nemáme ani jinou žádnou veřejnou budovu, kde by se komunita mohla schánit, nebo obyvatele mohli scházet. A tak jsme si před 6 lety vymysleli, že si uděláme veřejnou pec. Byl to takový čistý nápad a já to beru jako sociální takový inkubátor, ten Štolmíř, a zjišťuju v podstatě na tom, i na té peci jsem zjistil, že nemusí být vyloženě někde nějaká hospoda, aby to fungovalo. Je to pečeme jednou měsíčně od dubna do října. A je to hodně navštěvovaný nejenom broďáky, ale samozřejmě z celé republiky, kdo jde k námi
z Budějic, z Třebíče, z Liberce, hodně z Prahy. A je to taková náš poklad, protože, nebo poklad. Je to tak vyhledávaná aktivita a vyhledávaný projekt, že jsme rádi, že i bez dotací, samozřejmě vznik té pice byl podpořený dotací, ale i bez průběžných dotací to žije svým vlastním životem a naprosto skvěle. Máme tam dva výborné pekaře, ty pečou už, je to Láďa a Fanda, kteří pečou, jim je 76, myslím, letos, a pečou celý svůj život a je to pro ně, když s náma začali před 4 lety, tak to bylo pro ně novinka, protože takové replice středověké pece ještě nepekly. Řekněte mi, vy jste říkal, že pečete jednou za měsíc, ano. To znamená, že přijímáte nějaké objednávky už dopředu? Ne, my to máme jako oslavu řemesla. Čili lidi se přichází k nám podívat, jak se kdysi v takové peci peklo. A podle staré receptury pečeme kváskový chléb bez jakéhokoliv zásahu droždí. A je to opravdu oslava řemesla, čili my ten chleba neprodáváme, my ho rozdáváme, jelikož ale pečeme 50 chlebů, 80 dalamánků, cca 200 koláčů, ale přichází i taky 500-600 lidí, tak si podle počtu domyslíte, že to nemůžeme celou poptávku pokrýt, takže chleby jsou rozdávány po krajíčcích, můžou si k tomu dát domácí pomazánku, ale zároveň si můžou odnést chleba, protože tam máme teďka takový holport s místní malou pekárničkou, kde paní sama peče doma kváskový chléb ve svém rodinném domě a vždycky tam těch zhruba 100 bochníků máme na prodej, takže. A to je o víkendu? Je to vždycky v sobotu, vychází to cca vždycky půlka měsíce, buď je to na stránkách Českého obrodu, nebo na našich stránkách se dozvíte ten termín, nebo na Facebooku a je to tak navštěvovaný, že už v podstatě nějak moc velkou reklamu v tomhle tomu nepotřebujeme. Spíš bychom to potřebovali ukočírovat, tak aby ta návštěvnost tam byla reálná, což jako optimálně fakt do těch 300-400 lidí. A to máte nějaké posezení nebo nějaký prostor, kde se lidi schází? Ano, jak jsem naznačil, ta pec je veřejná, takže je to na veřejném prostranství u kostela a venku u našeho centra, takže to vlastně i návštěvníci, kteří přijdou v den, kdy se nepeče, tak si ji můžou prohlédnout. Když tam jsem já konkrétně, tak jim docela i rád o tom povím, jak ta pec se budovala, že nemá komín, že nemá žádný šamotový cihly a tak. Ale když přijdou v době pečení, tak se samozřejmě mají kde sednout, protože tam máme dva takové velké stany, spoustu sezení, spoustu občerstvení, lokální pivo, lokální další potraviny, ať už zeleninu, nebo řekněme med třeba, nebo další prostě lokální produkty. Takže to je takový váš soukromý mini festival chleba. Přesně tak. To je krásný. Jsem za to pyšnej, na všechny, kdo se na tom podílí, protože to není jenom o mně, samozřejmě já jsem teďka už jenom pouze topič, já vždycky v pátek začnu topit, v sobotu to vymetu a pak chodí všichni další odborníci, kteří už mají svý úkoly perfektně zmáknutý a až do večera je sranda. To vy večer přijdete, zatopíte, odejdete domů se vyspat? V podstatě ne, mělo by se topit celou noc, ale dělám to tak, že většinou v těch teplých měsících to je fajn, že třeba tak kolem 1 hodiny přestanu, nebo respektive naláduju to dřevem a v 5 ráno můžu stát a dotopit to. Jak dlouho trvá, než se takový chleba v téhle peci upeče? 35 minut. A vejde se tam jeden bochník? Ne, vejde se tam 35 bochníků. Až 30 bochníků naraz. To je velká pec. No, 2x3 metry. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad neziskovky na rádiu Applaus Lenkou Ruštokovou. Dneska mám ve studiu pana Jiřího Stuchla a bavíme se o obecně prospěšné organizaci Mama Loka, která si mimo jiné peče i svůj chléb. Dál poslouchejte pořad neziskovky. Thank you.
neziskovky. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme obecně prospěšnou organizaci Mamaloka. Vy teda, kromě toho, že máte dvě školky, pořádáte spoustu i jiných projektů, ale taky chystáte pivovar pro sociální skupiny. Takže nejenom, že pečete chleba, ale ještě jak to budete mít na zapíjení pivu? Tak, to se tak hezky poštěstilo, protože jsme se začali pivo vařit sami. A to navazuje v podstatě taky na takový regionální produkt, který tam je známý, a to je Kounická sladovna. Patří mezi 13 humnových sladoven v republice a dělají výborný slady, ale i ostatní věci, a mají i svůj vlastní pivovárek. A my jsme si říkali, že bychom chtěli udělat něco podobného, takže od nich bereme slad a začali jsme si vařit piva v hrncích. To, nicméně ta poptávka byla tak velká, že jsme si řekli, že bychom mohli udělat i pivovárek. No a pivovárek bychom chtěli koncipovat tím, že by to byl sociální podnik, protože máme dobré spolupráci, komunikujeme s mnoha neziskovkami a jednou z těch, ona to je teda příspěvkovka kraje středočeského, a to je Zvoneček Bylany, a což je vlastně středisko pro, nebo centrum sociálních služeb pro mentálně postižené, a s nimi bychom dali dohromady právě provoz takového mini pivovaru. Obdobný pivovar vzniknul v Chříči a my vlastně po vzoru jejich, ale uděláme to v daleko menším množství, budeme mít jenom varnu 250 litrů a budeme zaměstnávat cca 4 osoby zdravotně a tělesně postižené. Zvládnout to? Není to fyzicky náročná práce? Tak samozřejmě je to práce pro chlapy, dámy se sudy asi by neuspěly, ale myslím si, že ty chlapy, který jsme si tam vybrali, nebo s kterými jsme v kontaktu a s kterými komunikujeme a který se na to strašně mimo jiné těší, tak by byli velmi rádi a zvládnou to. Je to v podstatě o technické manipulaci s pivem. Samozřejmě sládka, musíme mít odborníka a ten tam na tomto pivo stojí, že? Já teda pivu moc nerozumím, ale půjde to do sudu nebo do lahví? Do obojího. Do sudu i do lahví. A budeme teda mít, budeme dělat speciální edice, protože podporujeme i kostel svatého Havla, který je tam takovou barokní perlou ve Štolmíři a moc lidí o ní neví. Takže budeme dělat svatohavelský třeba speciál. Jak se bude jmenovat to pivo? Necháme, uvažovali jsme o mnoha názvech, ale zatím necháme Štolmířský pivovar a spíš budeme na jednotlivým pivům dávat různé názvy, takže ať už svatohavelský speciál, nebo jsme uvažovali třeba Štolmířský houser a podobně. Vy jste to možná říkal, kolik druhů piva? Můžeme vařit veškeré piva v té technologii, kterou si doufám pořídíme, tak budou jak sprchně, tak spodně kvašená piva. Takže můžeme dělat i speciály jako IPA nebo API, takže může být druhů mnoho. Vy máte v sobotu speciální festival. No, to jste narazila na dobrou věc. Jo. Máme Štokfest, který po dvou letech znova obnovujeme. Předtím jsme měli 4 ročníky, teďka to je jako v podstatě 5. s tím, že 2 roky byla pauza. A je speciální v tom, že vlastně je k oslavám 15 let naší organizace. Takže tam bude retrospektivní výstava o naší organizaci, ale mimo jiné celý program pro děti, školky se tam budou angažovat, bude tam spoustu fundraisingových aktivit pro financování. Vstupné je zdarma, ale když tam přispějete, třeba na střelnici vystřelíte růže pro svou ženu nebo pro svůj protějšek obecně, tak přispějete na nové hračky do školek. A vystoupí tam samozřejmě 4 kapelky, jedna lokální, studentská kapelka z Brodu, Pancake Cake, pak tam vystoupí Backdoor Man z Prahy, Audio Attaché z Prahy a z Broumova ještě pan Tau. Pojďme ještě připomenout, kde se festival koná a od kolika do kolika. Určitě, to je důležitý, takže určitě to bude ve Štolmíři, jak jinak, takže Štolmíř u Českého Brodu, a je to od 3 hodin v sobotu 22. tuto sobotu 22. od 3 hodin do půlnoci. Super, děkuju. Pojďme ještě k financím. Jak těžké je ufinancovat organizaci, jako je Mamaloka?
Tak všechno se odvíjí v podstatě od nastavení. Jo. My nejsme žádná profi organizace, nebudujeme týmy tak, aby, nebo ten tým není vybudovaný tak, aby měl svýho profesionálního fundraisera, svýho profesionální PR oddělení a podobně, i když snažíme se to aspoň kopírovat trochu. A všechno se odvíjí od projektů, které nám vychází. Takže když nám prostě vyjde projekt, tak v rámci projektu se snažíme co nejvíc ten projekt propagovat a zároveň zafinancovat a zajistit v podstatě chod organizace. Takže je to vždycky kombinace několika projektů. Samozřejmě nejsme závislí jenom na dotacích, děláme spoustu aktivit, které máme i mimo dotace. Spolupracujeme i s firmami. Takže děláme i CSR aktivity pro firmy a zatím musím zaklepat, jde to. Super, děkuju moc, protože už máme poslední minutu času. Zeptám se vás na to, na co se ptám. Každého svého hosta je něco, na co jsem zapomněla, na co jsem se nezeptala, nebo co byste chtěl říct? No, já bych chtěl určitě poděkovat všem svým spolupracovníkům a kolegům. Děkuju moc za dlouholetou věrnost a sympatie a doufám, že se naše rady časem rozšíří ještě o další dobrovolníky a sympatické lidi, kterým naše krédo a naše vize sedí. Já vám přeju hodně štěstí a hodně úspěchů, ať se vám daří ve vaší činnosti, ať už je to ve školkách, v pečení chleba nebo v nově vzniklém pivovaru. A doufám, že tu nejste naposledy a že zase přijdete někdy do pořadu Neziskovky. Děkuju za pozvání a budu se těšit. Taky. Milí posluchači, a co nás čeká poslední pondělí před prázdninami, pozvala jsem si nadaci Krása pomoci a představíme si projekt Doma bez obav. Ten pomáhá seniorům, aby mohli žít důstojně doma. Více se dozvíte už v pondělí 20. června v pořadu Neziskovky ve 20 hodin. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.